Když budete mít za úkol interpretovat Nezvalovu lyrickopickou báseň Edison, tak ať už dostanete jakýkoliv úsek této básně, nejdůležitější je si uvědomit, že nejdůležitější si uvědomit dvě podstatné věci, a to, že tato báseň je poetistická. Poetismus je tedy nejdůležitějším klíčovým slovem ohledně Edisona. A dále, že při tvorbě Edisona využil Vítězslav Nezval postupu apolinérovského pásma. Apolinérovské pásmo. A proto najdeme mnoho společných rysů mezi právě básní pásmo od Guillauma Apollinéra a Edisonem Vítězslava Nezvala. A také i ta podobnost třeba s novým Ikarem Konstantina Bíbla, který taky právě se dá požadovat za apolinérovské pásmo. A z těchto dvou bodů pak můžete odvodit další, no, můžete ukázat na té ukázce všechny ty různé jazykové prostředky, které s těmito dvěma body souvisí, a ostatně i tyto dva pojmy k sobě mají velice blízko. Takže si to pojďme ukázat a začneme tedy první části. Odemkl jsem dveře, rozžal svíti plyn, veda na nocleh svůj pouliční stín. Řekl jsem, pane, pro nás oba to stačí. Nebylo tu však už stínu po mém hráči. Či to byl jen příznak nebo sebeklam? Stál jsem nad svým každodenním lůžkem sám. Tak, pokud jste někdy v poslední době četli Edisona, tak doufám, že jste poznali, z jaké části to je. Je to z konce prvního zpěvu. No vlastně celá tady ta část máme, to je právě konec prvního zpěvu. A právě v tom prvním zpěvu někdy na začátku Nezval popisuje, jak se toulá noční Prahou a potká na mostě hazardního hráče, který jel vlastně jenom jeho stín, a on s ním v podstatě vede takovou rozpravu, a když se teďka dostane domů, což je tady ta část, tak zjistí, že už nikde není, tady nebylo to však už stínu po mém hráči. Ale to je, řekněme, dějové části, i když to děje až tolik v Edisonovi nenajdete, ale něco přece jen, tak té dějové části a kompozici se budeme věnovat až v nějakém dalším videu, abych si chtěl zaměřit na ty jazykové prostředky, a to v kontextu právě těchto dvou pojmů. Takže báseň, když je to apolinérovské pásmo, tak to vlastně znamená, že myšlenky jsou rozvíjeny na základě různých vzpomínek, na základě třeba i nálad, pocitů, a to má za následek právě tu politematičnost, proto můžeme označit Edisona taky za politematickou báseň. A všimněte si, že je odstraněna interpunkce, stejně jako v Guillaumově pásmu, odstraněna interpunkce. A zajímavé také je, že velká písmena jsou použita pouze u prvních, vždycky první slovo v nějaké té sloce nebo nějakém odstavci prostě. A pak samozřejmě u jmén postav tam zůstávají velká písmena. A já bych se chtěl zaměřit stručně aspoň také na rým a verš, i když to je docela nezávislé na tom, že je to apolinérovský poetismus, ale přesto to stojí za to zmínit. Takže určit rým bude velice jednoduché. Svítí plyn, stín, to se docela rýmuje, takže si můžeme napsat AA. Stačí hráči, BB, a tak to bychom mohli pokračovat. Jedná se tedy o rým združený. Združený rým. No, verš, já si myslím, že to není tak důležité, jaké je to metrum, ale zkusme se na to podívat, aspoň tak pro zajímavost. Jedná se o totiž verš, který je pro českou poezii typicky to trochej, což je rytmus sestupný. A typické je to proto, že česká slova mají přízvuk na první slabice, takže třeba tady máme o, a pak zase vždycky až každá další lichá. Takže odemkl, vždycky bychom měli až
každou druhou tam, kde to podtrhuju, tak tam by byl přízvuk. To znamená, že když máme odemkl, tak máme napřed napřed je těžká doba, na které je důraz, a pak lehká doba, a proto je ten rytmus sestupný. A když si spočítáte slabiky, zjistíte, že tady v těch prvních dvou, tak je to 11-slabičný verš, a pak máme 12-slabičný verš. Ale to si myslím, že není až tak důležité. Ale tak můžeme tedy zmínit, že se jedná o trochej, který je trochejský verš, který je pro českou poezii poměrně typický. No, tak. Dále, když se posuneme už v té ukázce trochu dál, tak se dostaneme k prvnímu refrému, který je pesimistický. Bylo tu však něco těžkého, co drtí, smutek, stesk i úzkost z života i smrti. No ale úplně na konci uvidíme refrém, který je velice podobný, ale je optimistický. Bylo tu však něco krásného, co drtí, odvaha a radost života i smrti. Takže kontrasty. Kontrasty. Tady ten pesimismus, bylo tu však něco těžkého, co drtí, smutek, stesk a úzkost života smrti, ale přicházíme k optimismu, a optimismus je právě také typický pro poetismus, který je směrem apolitickým, to víte, a snaží se nabídnout právě tu radost, štěstí a optimismus. Takže od toho původního pesimismu se přechází optimistickému, něco krásného, co drtí, odvaha a radost z života i smrti. No a i když tedy zase jsme se dostali k tomu poetismu, tak vidíme, že i poetistické jsou i ty náměty. Když se věnuje právě tomu technickému pokroku, ale možná k tomu se ještě vrátím za chvíli, když se podíváme i tedy na další odstavec, který máme tady. Usedl jsem za stůl nad kupy svých knih, pozoruje oknem padající sníh. Pozoruje vločky, jak své věnce vyjí, se svou věčně chimérickou nostalgií. Piják nezachytitelných odstínů, piják světel potopených do stínu, piják žen, jež poslouchají sny a hadi, piják žen, jež pochovávají své mládí. Piják krutých hazardních a krásných žen, piják rozkoše a skrvavělých pěn, piják všeho krutého, co štve a drtí, piják hrůz a smutku z života i smrti. Takže, co jste si rozhodně všimli, tak to jsou anafory. Anafory jsou nejtypičtější figurou. Anafory. Anafora, připomenu, je opakování na začátku, takže samozřejmě pozoruje, pozoruje, ale pak tady řetězce anafor, pomocí kterých je právě rozvíjeno, dopomáhá těm asociacím, aby se básně rozvíjela právě. Takže zase vidíme, to je jako asociace, můžeme zase zmínit jako typický znak poetismu, i Apolinářského pásma ostatně. Takže piják se nám tady opakuje na začátku. Takže anafory, to je naprosto nejtypičtější figura v Edisonovi. A dále poetismus, zase narážíme tady na to, že je velice, že dává, no, snaží se využít různých obrazotvorných prostředků, je lehký a hravý. Ta obrazotvornost samozřejmě pak projevuje v různých metaforách, to jsou třeba, to by mohly být třeba ty vločky, jak své věnce vyjí. Vločky, jak své věnce vyjí, metafora. No a prostě různá, řekněme, nezvyklá slovní spojení, jako třeba věčně chimérická nostalgie, věčně numerická nostalgie. No a když se podíváme i na ten poslední, který jsme ještě nepřečetli, tak tady řekl jsem si, zapomeň už na stíny, otvíraje týden staré noviny, kde jsem v pachu novinářské černí tona uzřel velkou podobiznu Edisona. Byl tu jeho nejnovější vynález, seděl v taláru jak středověký kněz. Tak tady můžeme zmínit třeba ještě i také přirovnání jak středověký kněz. Přirovnání, tak to je samozřejmě velice častý jazykový prostředek ve všech básních. A nejen tedy v poezii samozřejmě. No a můžeme další pásma můžeme, kromě těch věcí, co už jsme zmínili, nalézt v tom, že se prolínají právě tematické a časové roviny a cestuje se z místa na místo. To tady zrovna v té ukázce až tak nenalezneme, ale v celé básni najdete strašnou spoustu zeměpisných názvů.
A také tady mnoho osob, tady zrovna máte jenom to Edisona, který je právě samozřejmě ústřední postavou. No a já myslím, že jsme zmínili asi tak všechny ty důležité znaky.